Takže čau lidi, já jsem Xmaster a zdravím vás u dalšího dílu z Pixelmonů. Tak, už se mi brzy vyvine Charmeleon, Charizarda, jestli si to dobře pamatuju, tak by se měl vyvíjet na 36. Tohle teda nějak moc neplodí zatím, ale je to jedno. Tak a já bych vám šel teda ukázat asi vývin Charmeleona. Klidně se ani můžete kouknout, kolik mu zbývá těch XPčků. Takže to mi stačí i nějaký malinký. Tady Merip. Už vím, jak se jmenuje ten vťák, jak tu pořád lítá, nevím, nemůžu mu přijít na jméno. Jo, 36. Charizarde, povolávám tě, potřebuji tě. A toho pomoc. Tak já si tady dám šalatinu. Nějaký auto projelo pod oklama. Charizard. A naučil se křídlový útok, jestli jsem si to dobře přeložil. Možná si teď někdo z vás klepe na čelo, teď je to úplně něco jiného, ale pro mě je to křídlový útok, tak to nechte. Tak, já teď přemýšlím jenom tak, co můžu dělat z těchhle pokebalů. To takhle zatím budu dávat takhle dolů. Tady jsem trochu expil a získal jsem trošku věcí z těch z Pokémonu a já vám teď ukážu, jak se na Charizarda takhle ho musíte povolat a potom na ně kliknete pravě. Koukejte, kolik má životku a potom vlastně lítáte, že mačkáte mezerník a VSAD normálně letíte. Trošku se to seká, ale to se seká většinou pořád, protože se to seká, jak ten Minecraft na to není sám o sobě zvyklý, tak se to prostě seká. Je to velmi rychlý způsob dopravy, to vidíte sami. Tak a doporučuji vždycky slítnout, ale samozřejmě můžete vystoupit shiftem, anebo že ho takhle sklidíte. Tak, zabijeme Odiše. Odiši, ty jsi metku, ty jsi podpál středisko v prvním díle. Fly, attack, Way. Jo, to jsem asi ještě neukazoval. Aj. Dáme Ečko, tady movies. Tak a tady máte takhle útoky, 4. A takhle máte všechno, co něco k tomu, power, útok a aku nevím co je. Takže já přemýšlím, co vyndám, takže 70, 65, takže tohle asi vyndám. On ho jakoby zapomene. 65, 95, no vyndáme tohle. Ano. Vidíte, Charizard zapomněl Flame Boost nebo něco takového. Tak. A to je pro nás vlastně dobrá zpráva, protože kdyby jsme měli všechny 4, tak nás to bude třeba otravovat při bitvě. A to já radši si takhle odklikám rovnou, aby mě to už to právě pak neotravovalo. Pak se právě můžete přemáčknout, že ho omylem odstraníte místo, abyste se ho naučili a máte z toho akorát nepříjemnosti. Takže já si většinou, když vím, že něco nepoužívám, tak to odstraním a nic to neřeším. Bych mohl zavřít okno, co? O, počkáme chvíli.
Tak, já bych se nejradši pustil do dělání pokebalů. Takže já to udělám následně. Takhle dáte aprikorny a jednoduše hodíte do pece. Pálí to stejně 8, takže jako nemusíte mít strach, že to má jiný počty. Tak. A teď budu mít problém z toho důvodu, že vlastně nemám žádného slabého Pokémona, kterým bych dával malý útok. Takže to bude trošku na palici, ale my si s tím poradíme. My jsme šikovní. Tak. Tady vidím nějaký růžový, ale ty mám pocit, že máme nadbytek už. Tady někde pak byly i modrý. Jo, už jsem našel všechny. Mám za to, že to já jsem našel všechny. Takže už bych je mohl časem tak že už jakoby budu moc rozmnožovat a potom už budu vlastně jenom v plusu, což bude nejlepší část, protože nebudu muset pořád něco blbnout s tím. Ten Charizard se blbě ovládá, co se týče letu. Nejlepší je ten Speedo, jak mi to každou chvíli letí kolem palice. Tak, co si za 42, tak na tebe kašlu. 29. Co ty? Jo, tenhle průd si budu moc taky udělat, takže to se těšte. Dragon Rage. A je tu, hej. Lama. Jo, tady vidíte další takový Pokémony, ty mám pocit, že jsou noční, nebo jako temný, ale jsou vodní, takže je musíte chytat v noci a ve tmě. Počkat. Neřekl jsem právě, musíte je chytat ve tmě a v noci. To je logika. Omlouvám se, že jsem to neřekl, ale mám pocit, že jsem to řekl. No, to je jedno. Takže musíte je chytat v noci a ve vodě. Samozřejmě. Když je to žralok. Nevím, jestli se to liší i na ty... jak se to teď jmenuje. Nevím, jestli se to liší i na slanou, že jakoby ho musíte chytat i ve tmě, ve slané vodě a tak. Do pytle. Jsem trošku nachlazený. Takže když tak, pardon, se tu trošku dusím. Tak a opravdu to funguje, koukejte, že mám 81 HPček u Charizarda a už mám 105. Je Jigglypuff. Tak, já se vám pokusím teda jo, počkat, tyhle už máme upečený. Tady vidíte, že jsme dostali nějaký achievement. Tak upečíme další 4. Tady je nějaký voják, tak ho zkusíme, kolik má level. Jo, toho dáme. Tak a flying tuhej. Spinner. Tady někde jsem. Five. Tak, on má 2. Děláte si srandu. Tak, a je tu, hej. Mám pocit, že z něj je víc, než kdybych měl zabít ty jeho 3 Pokémony normálně, ale hlavně je to takový snazší, protože nemusíte všechny hledat.
Nebo jakoby máte jich hned několik pohromadě, mě to zase kikslo. Musím se... Tak a vyrábí se to následovně pokebaly. Takhle musíte dát 3 nějak. Já ještě zkusím takhle třeba. Tak jiný nemám, tak když tak musíte počkat, ale takhle si můžu udělat love ball. Tady si vezmete takhle, těch uděláte 5. Tohle uklidíme a ještě potřebujeme upéct nějaký šutry. Tak těch si uděláme 16. A kdybyste nevěděli, co budu dělat ze šutrů, tak budu dělat normální tlačítka. Uděláte si pak tlačítka a těma jednoduše jo, tohle je zelený asi. Tak. A já si ještě tady asi udělám pár torček, aby to rostlo rychlejc. Tak, tady mám nějaký 2, to ale stačit nebude. Jo, tady mám rovnou torčky udělané, tak to bude ještě lepší. Tak, tady uděláme torčku určitě. Tady uděláme torčku. Aha, ne tady, ale tady. Tady uděláme torčku a tady uděláme torčku. 3, takže tady uděláme torčku. Tady uděláme torčku. Chci nějak systematicky, takže, ale můžete jí dát úplně všude. Tak. A tak. Potřebují samozřejmě k růstu světlo, takže musíte samozřejmě tam udělat světlo, anebo prostě vám to poroste pomalu. Tak, máme 8 buttonů. Tak, tady máme love ball a tady máte tohle. Jak to, že to... Jo. Blbnu. Potřebujeme ještě... tohle a to. Takže z tohohle si uděláme anvilku. To si dělá takhle. Anvil, tu si dáme rovnou třeba takhle. A potom potřebujete ještě další věc, kterou přidává tohle věcička. A to je hammer. Hammer, nevím. Tak. A jednoduše do toho takhle třískáte. Třískáte do toho, jako byste to chtěli zničit. A stejně děláte i, když chcete udělat ty aluminium platey, nebo můžete udělat, mám pocit, i iron platey, ale ty mám pocit k ničemu nejsou. Ale to si nejsem jistý. Jo, a když to není dodělaný, tak máte, mám pocit, asi máte 50/50%, že se vám to buď povede, nebo nepovede. Tak vidíte, teď jsem to omylem sebral a nepovedlo se to. Takže já jsem zastáncem toho, to radši ubrat jeden život hamru, než ubrat dalších 5 nebo kolik. Samozřejmě hezký, já bugnul Minecraft. Klidně si pozastavte video, ale ne, Minecraft na to přišel, škoda. Jsem měl 4, nevím jestli to na videu bude vidět, ale měl jsem 4 disky, nebo jako 4, prostě mi jeden přibyl. Tak a Love Ball spočívá v tom, že já mám Charizarda kluka. A když budu chytat Pokémona holku, tak budu mít větší šanci, že ho chytím. Tak, já si pokusím chytit nějakýho. Ještě nevím jakýho. Tak, zatím jste žádnýho nepsali, to mě trošku zklamalo. Ale určitě napište, jaký chcete, abych chytal, protože třeba tam budete psát i nějaký, který já vůbec neznám. Jo, tohle chci. Ale
Kačer je jeden, blbej, pojď sem. Ten by měl být i buď vzácný, nebo legendární, to chci. Tak ho Charizarde prosím tě nezabij. Tak marskneme po něm jeden pokeball a takhle to vypadá. No, grafika je trošku přitažená za vlasy a vidíte. Nepovedlo se, tak mu zkusíme dát ještě Dragon Rage. Já ho zabil. Já, ty si prdel, já ho zabil. No tak zabijeme tohle klučinu. Firefly. Děláme si z něj pečínku, tak. Tak, zatím jediný pokeball, co si tak vzpomínám, abych vyučil černý, je, že potřebuji i zelený. A to je pak nedbal a ten je mám pocit na zemi, ale jistý si nic. Lekidu, počkej. Jo, a taky můžete po něm mrsknout. Pokeball. A buď ho trefíte. A když ho trefíte, tak se stane úplně to samé jako... Tak, takhle ho chytíte. Ne! To je šmejt. Bych hlavně potřeboval nějakýho malýho levela. O, do pytla. No tak mi Dorene, bylo mi potěšením tě vidět, ale... Tak teď jsem z toho... Jestli jako hned zdrhnul, jen co to ani dolítlo, fakt nevím. Tak a můžeme jít udělat další. Tak trošku smůla. Jo, Fearou je to. Nebo Spearou, já teď nevím, jak se jmenuje. Asi Spearou. Tak, uděláme Wind Attack a vidíte, dostal jsem z něj vejce a pírko. To nevím, jestli jsem v minulém díle ukazoval. Já trochu expil za kamerou, taky jste tam viděli, že jsem tam měl nějaký věci zvláštní, ty vám klidně teď znovu ukážu. Třeba tu mám jinýho obr, nějaký disk. Waterstone, ten už jsem měl, Thunderstone, ten nevím, jestli jsem měl. Co jsem pak měl? Třeba rudy jsem neměl, zlatý nugget, střelnej prach, tohle a tohle je z bossů. To z něj prostě dostanete nějaký věci. To bych vám nejradši na kameru taky ukázal, ale nevím, jestli vůbec nějakého najdu. On ten boss má tu nevýhodu, že vy vlastně nevíte, proti jakému levelu jdete útočit. Takže celkem na palici. A mně se zase pošahal Minecraft, ne, dobrý už je. To se mi tu stávalo celkem často, když jsem hrál za kamerou. A, boss. Hned ví, že se o něm mluví, tak nechce být nezdvořilej a aspoň se přijde ukázat. Tak byl tam, nevím, jestli náhodou nezdrhne, ale já bych potřeboval si dojít vylečit Pokémona, protože nehodlám mít na bosse. A teď nevím, mám pocit, možná i zdrhne. No, když ho nechytíte, nebo vy ho chytit nemůžete, ale když ho jakoby neporazíte, tak on možná zmizí, ale to fakt nejsem, to si opravdu nejsem jistý. Já to okno fakt budu muset jít zavřít. Tak, tak tady ho máte a já to teď stopnu, protože za chvíli bude končit program, takže... Tak jsem zpátky, já jsem si to stopnul, aby mi náhodou neutek, rovnou jsem zavřel i to okno a
měl by to být on, vidíte, že je 43, ale my si s ním snad poradíme. Tak, ještě jednou. Dobrý je, že on se vlastně by neměl moc bránit. Tak, vidíte, dali jsme ho. A takhle to vypadá. Dostali jsme kompletní Firestone a tohle je Super Point, to je heal prostě a tohle je taky heal asi. Tak, já se teda vrátím. Jo, pořád hraju na Peaceful, takže mi je vlastně jídlo a takovýhle blbosti úplně ukradený. Jabka, mám pocit, ty se používají. Takže jsem vám ukázal aspoň, jak vypadá boss. Nevím, možná už jsem ho i ukazoval, ale já fakt, když hraju za kamerou, tak já si pak nepamatuju, co jsem ukazoval vám, co jsem dělal za kamerou. Tak to když tak, pardon. Tak, tady zlikvidujeme dalšího. Pidgeot. Tak na tebe dáme plamenomet nějaký. Nebo to budou asi žhavý uhlíky. Nevím jistě, ale myslím si. Tak, jdeme se vyhýlovat. Možná bychom mohli udělat další lovebaly a jít zase na nějaký lov menší. Nejradši bych si fakt chytil nějaký malý level, to už jsem před chvílí říkal. Tak 6 máme, nějak málo. Jestli z toho udělám přece jenom takhle. Ty. Čudliky. Čudliky, pudliky. Co jsem to řekl právě. Čudliky, pudliky. Bych si fakt měl dávat pozor na to, co říkám. A do prčic. Já budu potřebovat asi železo. Když na to tak koukám. Takže já asi pro dnešek budu končit. Možná udělám ty 2 pokebaly, co mi zbylo železo, ale aluminiový určitě dělat nebudu, protože na pokebalu se to mám pocit vůbec neprojeví. Na pokebalu se to skoro vůbec neprojeví a... nebo vůbec se to neprojeví. A... nemá vlastně vůbec žádný smysl toto. A do piči. Tak. Neštěstí jedné mezery v řadě zažehnáno. Tak já se jdu vyspat, aby bylo aspoň přírodního trochu světla. Ty, pro mě je zázrak, jak můžu mít 2 z češtiny. Jak být učitelem, tak si dám rovnou kuli. I navíc. Nějaký ty pochodně by se hodily, ale ty momentálně vůbec nevidím. Takže tam pojeme bez pochodní. Ale no tak kadabro. Proč tě musím zabít? No tak díky. Bye. Další Ladyba. 12. Netroufáte si vy nějak moc? Si dám nějaký skin. Jo, to pořád nevím jak, takže určitě napište, můžu si pak dát skin Ashe třeba, aby jsme měli nějakou tu tématiku. Sice to bude asi trošku na palici pořád přepínat, ale já vím, že tam bylo jaký železo, ale chci se kouknout i takhle dál. Já jdu pro pokebaly.
Já ho chci. Já ho chci. Já ho chci. Já ho chci. Rychle nahoru. Rychle pro pokebaly. Jo, a taky můžete třeba napsat, kdo z vás hraje Pokémon Go. Já to teda osobně nehraju, protože nemám na to věci. Pravda, mám ten tablet, ale ten není kompatibilní. Mám pocit, že mi to píše i, že není kompatibilní a tím pádem na tom nemůžu tyhle věci hrát. Já doufám, že tam ještě zůstal. Bych ho vážně chtěl, vypadá boží. Vypadá celkem boží a něco mi říká, že taky není úplně běžný. To jsem totiž za celou dobu, co hraju, jsem ho ještě neviděl ve hře. Takže já tam na něj ještě doběhnu. Tak. Vůbec nevím, proč jsem dělal 3, když potřebuji jenom 2. Ale to je jedno, tak. A doufám, že je to holka. Nevím, jestli musí být i stejný druh, ale myslím si, že ne. Že je to prostě kluk, holka, kluk, holka, kluk, holka. Bylo to podle mě tohle vývojový stádium tam toho, co jsem ho právě potkal. Takže doufám, že tady ještě je. Není. Zrádce. On utek. Ne. Tak ať je tam aspoň tam ten prcek. Jo, chci zkusit chytit. Jak samozřejmě, když ho neoslabíte Pokémona, tak je velmi malá pravděpodobnost, že ho chytíte, takže je lepší. Jo, Pokéball se vám někdy může rozbít, když ho hážete takhle, takže na to si taky můžete dávat bacha. Vidíte? Správně by neměla být žádná ztráta, co se týče materiálu, ale taky pravda, já moc takhle Pokémony nelovím. Jo, please, držte mi palce. Yes! Máme ho a nemuseli jsme s ním ani bojovat. My máme víc štěstí než rozumu. A to platí i pro vás. Vzhledem k tomu, že na mě koukáte, tak máte taky víc štěstí než rozumu. Že ještě žijete. Je, já mám železnou rudu tady, tak proč jsem šel sakra těžit. No ale i tak si jdeme jí radši natěžit, protože byl Sprout. Vůbec s tímhle nevím, na kolik se vyvíjí. A já asi vím, proč jsme ho chytli. Koukejte, jaký je to pohlaví. Jsme prostě dobrý. Víme, jaký Pokéball zvolit, když nějakého Pokémona chytáme. Samozřejmě jsem to věděl na 100%, že je to holka. Vůbec nevím, jestli se to na to vztahuje, když jakoby s ním nezápasím, ale máme prostě štěstí. Naštěstí nevěřím, takže jsme dobrý. To je za 3, takže ne. Takže jsme výborní. Jsme výborní a podtržení. A nebo velmi dobré jako vychování. Vím, že už je to trochu zaostalý, ale klidně i napište, jak jste měli vysvědčení. Sorry, zase to kikslo. Samozřejmě můžete napsat to vysvědčení
sorry, že se opakuju. Tak, tady bylo ještě nějaký železo. Bude ale asi malej, si myslím. To, jak jsme teď momentálně chytli. Toho si zatím nechám, protože takhle malýho, protože budu třeba potřebovat ubrat někým, když budu chytat malý, tak já bych rád chytal malý, abyste jako viděli třeba evoluční fáze a takový blbosti. V nějakých novějších nebo starších verzích u Pokémonu ještě bylo, že já nevím, Milk Tank vám mohl dát mlíko, když jste ho podojili a to. Nevím, jestli je to druh Pixelmonu nebo jako verze nebo druh, protože no, když se pokusíte najít Pixelmony, tak jich tam máte kupu. Tak jich tam máte kupu a fakt trvalo mi dlouho, protože ono u většiny vám to i píše, že vám to může poškodit počítač. Tyhle se mi povedlo stáhnout, aniž by mi to tam napsalo tohle. Takže to jsem ještě velmi rád, že by mi to správně nemělo poškodit vůbec počítač. Samozřejmě vás to upozorní dřív. Jo, počkat, to není boss. Tak. A můžeme. Tak. Ale no tak. Jo, a taky to funguje tohle. Že když máte takhle Pokémony, takhle si je prohodíte. Takhle si je prohodíte, potom si je můžete prohodit třeba i nazpátek. Tak by měli dostat XP oba. A vidíte, dostali je oba. Ale když vám Pokémon pojde, tak vám pojde a nemáte vlastně nic. Takže je to na palici. Taky je dost na palici, když si spletete krumpáč. Nebo něco jako. Krumpáč třeba s kladivem a tu envilku si třeba 5krát zlikvidujete a ten pokeball vždycky zmizí taky. Nebo když máte rychlej hammer a nekoukáte chvíli, zavřete oči, půl disk se vytluče a začnete likvidovat ten velký. No, asi záleží, jestli už jste za půlkou nebo ne, když to jako můžete sebrat. Vidíte, když už jakoby... Ale, ty zmetku. Ty jsme tady začínáš stejřit. Firefall. Tak Dragon Rain. No tak třeba Fly Attack. A bye bye. Vidíte? No, nevím. Tohle mě štve. Neukazují tu útoky. Takže já mu většinu z nich odstraním.
Když jakoby nevím, proč bych to dělal, ale prostě jim to odstraním. Tenhle tam má napsaný, tenhle to taky má napsaný, ještě tohle odstraním. Ale ušetřím vlastně vždycky jeden ten. Asi je to chyba. Pixelmonu, že já to vytvořím už labali. Nebo jestli to dá schválně, kdo na to přijde. A teď asi natluču oba. Mamrej, je mi to úplně ele. Máme, tady máme já na vzhled nebo jako na pokebaly v celku dlabu, protože je úplně zbytečný mít kupu pokebalů, který vám zabírají místo v inventáři. Když v celku uznávám mít, jsou to třeba ultravaly nebo něco takového, ty by měly chytat například, jsou tu i nějaký pokebaly, které by měly dělat, že chytíte o 1 nebo o 2 úrovně větší stupeň než jste vy, takže jako taky dobrý, ale takže ještě jeden tenhle červený a jinak už to máme všechno, to bude fajnový. Když tak počkám, než tohle dověděste. Takže to chci mít z krku co nejdřív. Tak. Dělej, růst. No, to je skvělý, že rosteš dál, ale já chci, abys vyrostl. Dělej. Zaostalče, dělej. Tak a určitě napište, kam byste chtěli, aby pokračovala tato série. Abych jak tak věděl, jak moc si mám třeba připravovat další, jak moc se vám to líbí a tak dále. Takže jako určitě zanechávejte ty lajky, ty kladný komentáře nebo i záporný, abych věděl prostě, jak vás to zajímá. Tak a já tohle video asi ukončím, protože mám pocit, že už bude dlouhý. A vrátím se, že už budu mít nějaký ty pokebaly. Tady bych nejradši, to mě už všechno zarostlý. Ale nebo nevím, uvidíme. Takže pro dnešek to bude všechno, takže určitě zanechte like, určitě zanechte nějaký ten komentář, ať vím, jak se vám tyhle moje videa líbí. Určitě nezapomeňte dál zanechávat i odběry, pokud chcete, můžete i videa sdílet, aby se o tom dozvědělo ještě víc lidí, jak hrozně natáčím a tak dále a tak dále. Takže čau čau.